Takže dobrý den, vítejte u dalšího videa a dneska se nacházíme na začátku letenského profilu a budeme se podívat na vyhlášený letenský trilobity na Letnou pod Hanavský pavilon a já doufám, že budeme mít nějaký štěstí a něco malého tam najdeme. Takže zůstaňte s náma. OK, takže šli jsme kolem úřadu vlády, dorazili jsme sem na tuhle křižovatku a já doufám, že tamhle, jak je ten vjezd, že povede vlastně stezka nahoru směrem k tomu Hanavskému pavilonu a v podstatě tady všude v té vegetaci by se mohly nacházet nějaký kousky k odebrání, k prohlídnutí. Samozřejmě upozorňuji, že nebudu zase používat ty destruktivní metody, které jsou zakázané, a to je teda to kopání, budu si prohlížet, co leží na zemi a to, co najdu, tak vám samozřejmě ukážu zblízka. No a když se podíváme, tak tady hned vedle cestičky je tý sutě v podstatě naprostá hromada. Takže já se mrknu sem, ale pak nějakým způsobem budu tu svoji cestu směřovat pod ten Hanavský pavilon, ale já věřím, že při takovém počtu kamenů tady můžeme narazit na něco hezkého. Tak našli jsme první kousek Goldfussyho a já doufám, že najdeme trošku větší, ale každopádně v těchto šutrech lze pořád něco najít. A je to v podstatě v centru Prahy. A tady zase vidíme další činnost člověka, který někdo tady vykopával vlastně ty kusy té břidlice, hledal trilobity. Tak já to aspoň zkusím vypabírkovat, když to ten člověk takhle zničil. První takový větší kousek, ale je to zase fragment. A teď tady na nás vykouk takovejhle krasavec, takováhle hlavička toho Goldfussyho. Takže to je moc pěkný kousek. Je zajímavý vidět, jak ty trilobiti opravdu tady jsou přes sebe, ty schránky. Tady máme jednoho nějakého velkého a tady po stranách jsou zase kousky toho Goldfussyho tady. Takže to je moc zajímavý. No a takováhle krásná hlava, ale opět teda dost jako fragmentárně poničená. Jo. Tady nejsou moc hezký kousky na této lokalitě. Na další kousíček Goldfussyho, hlavička ze spoda, v podstatě ten spodní krunýř. Teda spodek toho krunýře hlavy. No a tady je kámen, který je plný těch malých trilobitů. Škoda, že ten kámen nemůžeme odníst domů a vypreparovat ho. Protože tady na té přírodní památce si ani nemůžete ty kameny odnášet, jo, takže to všechno, co vám tady ukazuju, si nenosím domů, nechávám to tady na lokalitě a jenom pro vás natáčím, abyste se taky mohli pokochat. Takže v žádném případě sem nemůžete jít a ten vzorek si odníst. Tak jo, takže pro dnešek konec, je tady teda krásný výhled a já mizím někam na pivo. Tak se mějte krásně a u dalšího videa se uvidíme příště. Nazdar!